Ahoj sněhuláci, vítá vás vaše Sweetkate u mého dalšího videa a tentokrát to bude něco jako seznámení s mým kanálem pro nové odběratele a představím vám, co všechno zde můžete najít a u každé kategorie provedu menší komentářek a ukázku. Takže, jako první kategorii tady máme tutoriály. Na mém kanále se nachází zatím jeden tutoriál, je to z programu Paint Toolsy, je to program na vytváření ilustrací nebo kreslení a upravování fotek. A ukazuji vám zde ty nejjednodušší triky a věci, které potřebujete znát, abyste se v tom orientovali. Takže na to se určitě podívejte. A teď vám pustím ukázku. A teď je důležitý, tohle nechcem, tady máte vrstvy. Tohle je první vrstva, kterou si pojmenujeme tak, že na ní dvakrát klikneme a pojmenujeme si podklad. Nemusíte to tak pojmenovávat, já si to jenom pojmenovávám, abych v tom měla větší systém. Tak, další kategorii, tu máme tolky. Tolky se nachází, mám dojem 2 na mém kanále a jsou to spíš takový informačky a motivačky, než takový ty klasický tolky. Takže já zase pustím ukázku. No, vlastně dost stupidní názornou ukázku. Ale co už. Takže tohle budou mé plány do budoucna. Doufám, že se vám... Jo, taky se občas přeřeknu. Takže další kategorii. Tady máme Minecraft Multiplayer z Dreamer. Dreamer je vlastně druhá část mého kanálu. Taková ta nepodstatnější, jo, ale neříkejte jí to. No, zkrátka, máme tady, myslím, 3 díly. Ano, 3 díly. Holky paří Survival Games, kde právě já a Dreamer hrajeme Survival Games. To občas jsou tam takový rage, že radši nebudu komentovat. Ani nevím, co bych řekla. No, to je vedlejší. Takže to máme multiplayer streamer a já pustím ukázku. Musíme, počkej, kudy se jde dolů, tudy. Jo, došla jsem blízko. Takže dále tady máme Minecraft mapy a to jsou na mém kanálu, mám dojem 4 díly a je to z takové mapky, já nevím teď jak se jim říká custom mapky, nevím, ale vím, že se doplňuje monument, hledají se vlny a doplňuje se monument, takže já pustím zase názornou ukázku. Takže můžeme se vydat dál, tam už snad nic nebude. Tamhle vidíme čestku, já se bojím, tady už to je led. Dalším jsou speed arty poníků. Ano, mám ráda My Little Pony a jsem Brony. Takže, já vám zase, to asi nepotřebuje moc velký komentář, takže já vám pustím rovnou ukázku. We are following flames, burning away, rising like smoke in the night. So far away, seems out of sight, but we will continue to fight. Tak, dále tu máme speed arty známých skinů a je to vlastně skinů z Minecraftu, že jo? Takže já vám zase pustím ukázku. Takže další, tady máme speed arty filmových postav a to spíš z těch kreslených filmů, který vlastně mám jenom jeden, ten speed art a je to bez zubka, tak se můžete podívat na názornou ukázku. Naší další kategorii jsou ukázky z her
A tu můžete na mém kanálu vidět jednu ze hry FPS Man. Bylo to moje úplně první video, takže vám sem hodím ukázku. Platí jenom určitou část doby. Nevím jak dlouho, ještě jsem to neskoušela počítat. A taky by mě zajímalo, jestli jeden tady ten svítící tendrons má cenu 1 bodu v celkovém skóre, což nevím. Můj bože, pardon, já jsem se lekla. A naší poslední kategorií jsou speciály _ blbůstky. Jsou to takové blbosti na internetu, třeba teď se chystá nový speciál, ale nechci spoilovat. Bude to asi za 50 odběrů a mám zatím jeden speciál, jednu takovou blbůstku na internetu z Dreamer, kterou vám sem teď hodím. Já jsem tady s Dreamer. Ahoj. Dreamer, musíte omluvit Dreamer, protože ona měla bublinky a teď prostě se nedokáže přestat smát. Takže tohle byla ukázka mého kanálu, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte mě podpořit tím, že dáte like, odběr a komentář. Za komentáře jsem vážně ráda, to musím uznat, že prostě je komentáře, jo. Protože když dáte like, tak nevím, od koho to je, ale když napíšete komentář, tak vím, kdo mě pravidelně sleduje a tak. A budu ráda, když se tohle video dostane k hodně lidem, protože je to vlastně taková reprezentace mého kanálu. Takže vám děkuji moc za zhlédnutí tohohle videa a mějte se krásně, sněhuláci, a pozor, ať nám neroztajete. Čau!